ci prawerej. Zaberej się, czekaj, gdzieś rzucić. Hitnął, bum! Hitnął, bum! Ale si to hodil takom... Nic nedělal, jen to zaskočil. To je to, co oni tam chybí, vám taková... Pasuj rukama, pasuj, pasuj! Tak už máš! Za něj, za něj, za něj! Jsi byl za ním! Zkuš to zase, Twitter, furt pasuj rukama! Vašku, chyti si ruku, chyti si tu ruku jeho! Tak a dolů, hop! Dobrá, na druhou stranu. Zatěž ho, zatěž, okolo! Drž to! Nemáš bradu! On kouká, že nevím. Vyhrál. Kocourek, to je 60, 70.